Jím, anebo se nadspat tady na tuhle stranu. Dal jsem jí 20, vrátila mi 10, a to 6 euro. Tu sport a potom je tady race a ten se potom ještě dělí přímo tady asi. Tak už jsme u Liptovské Mary a dostal jsem trošku hladeček, tak se stavím na dechtáre na jídlo. Doufám, že tam furt budou mít cek jedin, co jsem si dával. Jako jediný, co na dechtáre nemáme jako moc rád, tak je to, že většinou ty parkovací místa bývají prostě plné. Jo, osobáky tak nějak neřeším, ty většinou bývají poloprázdné, ale taky se stane, že to je jakože auto na autě. Ale jinak ty kamiony, tak to mi přijde, že kolikrát tam není moc kde zaparkovat. Jo, tam jediný místo. Buď to můžu nechat tady za ním, anebo se nadspat tady na tuhle stranu, bo tady se taky stává. Samozřejmě by se tady stát nemělo, že? Po správnu. Protože já nevím, jestli bych se mezi ně narval. Možná jo, ale jako nechce se mi s tím zbytečně jebat. Pro mě bude jednodušší. A tam už jsem na tom. Pro mě bude jednodušší to nechat takto. Jo, nikomu neuškodím, normálně projedou, takže kdyby ten autobus byl zacouvaný tam na té čáře, tak bych se tam vlez, tak bych to tam jako to. Tady je druhá čičina. Nazdar. Tam tam měla klíště, ale tohle asi nemá, ne? Jsem tady vyhrývá na slunku. Tak jsem vzal ještě oplatky přítelkyni. Bo to vám taky řeknu story. Že jsme byli na výlet a úplně nás podělali. A tady jsem chtěl ukázat ty UKáčko s českou reklamou zas. To krásně vyšlo, tam mám 30, teď už 31 minut, jo, státo, já jsem předtím měl 15, na to, že jsem si dal oběd, byl jsem na vyhlídku, asi dobré. Tak, já si tady musím couvnout, abych nevzal ty, tady ty kuželky přede mnou, nebo zábrany, nebo jak tomu mám říct.
No, tady jsem koupil ty oplatky. Pěkná, příjemná mladá paní tam. No a můžu valit. 9 stupňů. A konečně, no. Je teďka od pondělka, bylo nic moc počasí, furt pršelo a zataženo, mraky, takové, nevím, já to moc nemusím, no, takové to šero a zataženo. Ale, no, jsem tam pomat. Ale tohle mi jakože vůbec nevadí. Jo. Já najblikal. Taková Audi na mě pustila. No a bych řekl ten příběh, takže tam šlo o to, že my jsme jeli do Trenčanské Teplice. A dělají tam výborné oplatky, to jsme se teda přesvědčili, ale podíl byl v tom, že my jsme šli přes město, já jsem tam koukl na langoše, fakt výborný langoše, úplně mňam, to doporučuju. Kdo má rád langoše, tak určitě když tam bude, nebo si tam bude chtít zajet, tak jakože cena vyšší. Přišla mi teda aspoň, nevím, 5 euro, nebo kolik jsem platil. Ale fakt jakože top, jako lepší jsem snad ještě ani neměl. A potom hnedka tam byl obchůdek. Samozřejmě už, já jsem ani na recenze nekoukal, kde většinou koukám na recenze. No a potom jsem to tam našel, že? Oni tam měli reklamu, že se zavírá v 5, ve finále frajerka zavírala už ve 4. A ty recenze tam byly nic moc, jak už buď skrz paní, nebo otevírací dobu. No a my skrz to, že zavírala, že tak jsme tam rychle nakoupili prostě oplatky, co jsme chtěli. Ale mně se to nezdálo, protože ten papírový karton, i ta reklama byla strašně podobná luhačovickým oplatkům. A občas, když jsme v Luhačovicích, že, tak si tam koupíme oplatky. No a já ti potom koukám na toho výrobce. Výroba Luhačovice. Říkám, ty vole, no samozřejmě to chutnalo jak klasický ty z Luhačovic. A navíc normálně reklama byla lázeňské oblátky, ale na tom oplatku byla normálně ta, prostě v češtině, jo, ta česká reklama, že tam nebylo oblátky nebo něco, ne, prostě lázeňské oplatky. Říkám, no tak to je dobrý poděl. No a potom my zase byli projít po parku, potom se vracíme a najednou vidíme nějaký obchod a tam nějaká prostě fronta, toto, a teď na to koukáme a že oblátky, toto. A to už byla fakt ta, jakoby, to už byla ta místní výroba, z těch Trenčanských Teplic, tak jsme si dali jeden teplej do ruky a jako to bylo výborné. Ale už jsme měli nakoupených, já ani nevím kolik těch sad, jako fakt, my jsme koupili snad 10 těch balení, jako fakt mraky. No a tak jsme na sebe ušili boudu. Proto jsem bral tady tyhle na vyzkoušení a uvidíme. We'll be right back.
Tak jsem v Košicích na OMV a všiml jsem si, že tady mají kolo, ale nevím, jestli tady ještě funguje. Tak se asi půjdu podívat nahoru. Tam vlastně, tam parkuju, tam mám auto na OMV-ce. Jsem zvědavý, kolik kol tady budu mít za tu cenu. To je N-ko. Jinak platil jsem za to... Kolik já jsem to platil? Dal jsem jí 20, vrátila mi 10, to je 6 euro. Takže 6 euro mě to stálo, tahle sranda. A tak to je asi jak u nás. Něco lehce kolem kila. A na to, že nemám rád výšky, vždycky úplně nemám rád tady ten vrchní bod. A teď mi vrstí úplně špatně, ne? Úplně zle. Ty vole. Ale jak už, teďka už jak to jde dolů, tak je to v pohodě. Oni na mě možná snad aj zapomněli. Já už teďka už to jedu po čtvrté. Protože vím, že v Čechách vždycky většinou za tu cenu máte tři zatočení. Ale tady už jedu po čtvrté. Ale mají teda dole u pokladny nové zákazníky. Ale už bych aj šel dolů. Tak si dáme srandu po páté. Tady je vlastně hlavní třída od Moldavy, protože já jsem přijel z Moldavy, to jsem přijel odtamtud, tam jsem zaparkoval. Tady je tuším vlastně nějaký ten OC park a tady se jde do města. A tady občas jezdím doprava a tam je vlastně ten Kasovia, obchodní ten centrum. Tak, já už jsem zpátky v autě. Tady máme to slavné kolo. Já jsem právě byl na OMV-ce, já jsem potřeboval na záchod, tak jsem se tady stavil. Oni tady mají non-stop. A vždycky mi strašně blbý prostě jít jen tak, ne? Tak jsem si aspoň koupil bagetu. To nám je moc to půjde vidět. Jo, tak jsem si koupil aspoň bagetu, tak jsem vzal tady nějakou, či zaostří se to, tak. Jako vypadá dobře, no. Až na tu šunku, to bych si dal asi jako jinou. Ale aj nějaká zeleninka, takže pohoda. Ať nejdu na prázdno. No, já si jedu do Trebišova. Zaparkovat. Ráno složím a potom pojedu složit Golfa, R-ko, co tady mám. Protože dneska jsem skládal Bavoráka F31 340i. Ale nějak jsem prostě neměl čas, tak jsem to nějak nenatáčel. Ani bylo jako celkem pozdě, plus byla tma a ono v té tmě prostě už není toho nějak extra vidět. Takže se vidíme zítra.
Tak já už jsem ve Vranově a jdu skládat golfíka Erko. Přemýšlím, jestli vás dám sem nebo tam. Asi tu. To chci stejně pak změnit. Kolik, 13 000 km. Tady si můžete... Jo, tady se mění vlastně jakoby profily, jízdní profily nebo režimy toho auta. Jo, mám komfort. V podstatě ty výfuky mají klapku. A u toho komfortu teďka úplně jako kdybych měl obyčejný benzíňák, jo, nějakou třeba 1.4. Potom si tady dám sport, ten nevím úplně přesně ty specifika potom, co to má jakoby jinak oproti těm ostatním, ale je tu sport a potom je tady race a ten se potom ještě dělí přímo tady asi to má přímo udělaný jakoby specifika na okruh a potom je tady ještě specifikum drift. And the drift mode, which tells the car to lob power at the outside rear wheel and kick the back end out. And I'm not sure. No, určitě, já bych si to musel přeložit. Co mi to tam vlastně říká? A říká mi to něco... Jízdní profil drift je určen pouze pro uzavřené trasy a měl by být používán v případě, že máte odpovídající řidičské dovednosti. Opravdu chcete dovolit? Jo, to je ten drift speciál. A ještě nějaký individuál, to si člověk nastaví podle sebe, no. Ale jako nejlepší... Jo, no to přidá i na otáčkách. Ten drift přidá na otáčkách a má to i takovej úplně jiný zvuk. Či já nevím, kde to má ten start-stop. To bude zase tady v tomhle, já se v tom vůbec nevyznám. Já jsem v tom úplně... Tak... No. Já bych teďka chtěl vědět stav vody, jo? Protože tady to nikde nevidím. Ale to taky podle mě bude někde určitě v nastavení. No, počkej, tam bylo start-stop, no. Nebo jak má člověk poznat, že to je zahřáté? No, já si... Počkej, když už jsem to měl, najdu si ten start-stop. Tu, tak, off. Jo, já si jdu zamknout a pak to půjdu odvíst.
auto složené, ale začalo brutálně chcát. A brutálně. Prostě chčije. Tak, začalo mi chcát, tak složím nástavbu. Složím nástavbu a letecká kurňa, to už bude mokré.